Ahoj rybáři, rybářky. Spoustu z vás se nás ptalo, nebo ptá, kdo je vlastně náš maskot firmy, který se jmenuje Moula. Je to cichlida a byla vypěstována v Asii, řekněme někdy v 90. letech. Vedlejší produkt téhleté ryby je její inteligence. Tato inteligence je srovnatelná s papouškama. No, tahle ryba se dá ochočit, reaguje na svého pánička. Zkusíme ji nakrmit. Nechá se ji pohladit. Co tahle ryba potřebuje? Tahle ryba potřebuje čistou vodu. Akvárium cca 250 litrů. Myslím si, že to je tak nejmenší velikost vzhledem k tomu, jak ta ryba bude velká. Jo? Bude 35 cm, což je asi tamhle ten vzadu šutr. Určitě potřebuje kvalitní krmení, což znamená ze začátku, pokud je to miminko, což náš Moula zatím ještě je, tak potřebuje 5x denně žrát. No, dokáže, co vlastně je ideální pro něj. Dobrý granule, rybí maso, žížaly, patentku, tu má nejradši, jako jo. Ty se dokáže nacpat, takže je prostě fest kulatej. No, samozřejmě pracuje v naší firmě do roztrhání těla a ploutví. To je tak asi všechno o naší rybě. No. Tak sledujte vlastně naší rybu, protože extrémně rychle roste. O čem bude video příště? Příště video bude o přívlači, o našich přívlačových podběrácích, magnetické zavěšení, rukojetě. Prostě kompletně rozebereme přívlačový podběráky. No to je tak asi všechno. Buďte king of ryba, buďte pozitivní v dobrém slova smyslu a Petru zdar.